si dublejt. Pošleš mě do Ruska koliu, nebudu v betlu váhat, nejsem střední ani těžká, ale růžičková bá. To ti taška, že to je pro mě jak herák, stáhnu tě jak králíka, slunce senom uchlej svěrák. A ty Zdeňku běž do p***e, nebo víš co, trošku nalevo, postav se mi. Skupina A!